Pane Hubtychu, můžete mi jenom říci, proč vás zrovna oslovil Labyrint světa ve vaší práci dlouhodobě? No, tak ilustroval jsem skoro 70 knížek. A z české klasiky Kytici, Babičku, Máj. A už pak nebylo nic lepšího, než s čím přišel nakladatel, že Labyrint světa hraje srdce. A když jsem ho četl, no, já jsem ho nečet ve škole, jako všichni jsem to jenom ten obsah popsal, tak jsem se ho pořádně přečet a natknul mě. Byl jsem fakt jako, že jak je to úžasná, filozofická, básnicky, bohatým jazykem, krásným jazykem 17. století, tou kralickou češtinou. A tak se mi to moc líbilo. A takže první ilustrování bylo v roce 2013. To vydalo nakladatelství Brách. A pak jsem udělal v dalších letech 3 kalendáře na to téma, až mě to velmi inspirovalo. A pak přišel nakladatel s tím, že 3 vydání té knihy se mu vyprodalo a že chce znova. A tak jsem říkal, tak pojďme udělat teda velkou knihu, dárkovou knihu s velkýma ilustracemi. A tak děkuju mu, že tu výzvu on přijal, protože to byl fakt náročný, drahý projekt. Ta knížka je ve formátu A3, takže jsou tam dvoustrany, když se to rozloží, takže to je A2. Formátem velká, ale i obsahem Komenského. A navíc tam jsme udělali to, co nám vyčítali tomu nakladateli, že u Babičky tu Babičku nechal upravit do současné češtiny a některým jako jazykovým nebo univerzitním, prostě na Babičku, že se nemá sahat, nemá se upravovat. A tak tady jsem řekl nakladateli, aby nám to nevyčítali, tak udělejme to tak, že v té knize bude původní verze, tak jak to Komenský napsal v tom jazyce 17. století a vedle toho bude upravená verze do současné češtiny. To je velmi důležité. Já se teď jenom zeptám na jednu věc. V čem si myslíte, že tato výstava je jakoby jedinečná? V čem pracuje dohromady text a koláže? Jedinečnost, to nevím, ale jedinečnost je v tom, co mi to dalo práce, jak mě to naplnilo, že jsem na tom, vlastně na těch ilustracích Labyrintu většinu času během těch posledních 10 let, tak jsem dost jiných věcí odkládal, mám nedokončený projekt jiný a tak jsem se ponořil do toho Labyrintu, protože mě to, a to jsem vám říkal, nějak se to propojilo s mojí cestou, s mým léčením, protože jsem se skrze ty ilustrace léčil z těžké nemoci a ten ponor byl opravdu hluboký, i meditační, i napojování se na to, co ten Komenský v tom říká. A vlastně to byla i moje cesta k víře, a to je něco, k čemu jsem celý život směřoval, různýma labyrintama, bludištěma, ale taky věk, taky ta nemoc a taky ten Komenskýho, ta jeho úžasná kniha a i to, co sděluje v ráji, v té části ráj, srdce, no prostě se mi to sešlo a stalo se to tak mojí knihou, která mě naplňuje smyslem. A to, že ji můžu takhle ilustrovat, že se můžu propojit s tak úžasným textem a zapojit do toho svoji fantazii, imaginaci, úplně až je to zároveň to ilustrování velmi imaginativní, hodně fantazie do toho vkládám, ale držím se toho textu, nevymýšlím si úplný ptákoviny,
zapojuji imaginaci, ale zároveň i ironii, sarkazmus, vtip, který jako Komenský v té kritice tehdejší společnosti používá, tak prostě mě to s tím, co jsem předtím psal, co jsem ilustroval, tak se mi to prostě báječně sešlo, takže já děkuju Janu a Hanusi Komenského za tu úžasnou inspiraci, že jsem se s tím mohl sejít a že jsem na tom tak mohl pracovat a doufám, že to letos dokončím s tím plánovaným kalendářem ke 400. výročí napsání Labyrintu a že pak se vrhnu na rozdělané a nedokončené jiné projekty. A my děkujeme vám a samozřejmě děkujeme i Jaroslavu Andělovi, kurátorovi tady tomu projektu. Děkujeme. No to jasně, to se musí vyzvihnout, až to byl jeho nápad, jeho, s čím se mnou za mnou přišel, jsem říkal, Anděl. A je to fakt, to bylo andělské spojení, že pan Anděl mě vedl v tom, jak jsem pracoval na těch banerech, že vybral citáty aktuální, který vlastně aktualizujeme těma obrázkama v této době a že mi byl v tom dobrým průvodcem, v tom ilustrování. Takže velký dík panu kurátorovi. Děkujeme vám. Tak. A těšíme se samozřejmě na vaši další návštěvu a věříme, že příští rok budeme tady prezentovat v Českém centru 400 let. 400 let od napsání. Od napsání, ano, Labyrintu vlastně světa. A že uděláme krásnou vzpomínkovou akci. Těšíme se. Tak děkuju za pozvání. Děkujeme.